Tak Míšo, konečně se to dneska povedlo prolomit tu nepříznivou sérii. Přesně a konečně, no, tak myslím, že poslední zápasy už tam bylo nějaké zlepšení vidět, ale dneska se to podařilo i bodově prokázat. Jaký byl hlavní klíč k tomu dnešnímu vítězství? Tak zvládnutí, nebo že jsme udělali méně individuálních chyb, si myslím, no, podařilo se nám pro mě nějaké přesilovky a dát góly z nějakých dorážek, a což se nám nedařilo v těch posledních, nebo nedařilo, nám se nedařilo hodně věcí, ale takový ty jednoduché věci, které platí, se nám dneska podařily konečně. A myslíte si, že vám taky pomohlo opět menší počet vašich vyloučených, když nepočítáme ten hektický závěr zápasu? Tak vždycky se hraje líp. Ještě si mohu dát do ligy. Tak víc hráčů je v tempu, protože když se hrajou oslabení, tak vlastně tam je, hrajou to určitý hráči a ostatní vypadnou z tempa a ty jsou zase unavený, takže vždycky je lepší mít méně vyloučených. Vy osobně dneska dva góly, dvě přihrávky, asi budete dobře hodnotit ten dnešní výkon? Tak samozřejmě, to se vždycky dobře hodnotí, ale na druhou stranu jsme hodně zápasů prohráli, je to jenom jeden zápas a my musíme pokračovat dál v tvrdý práci a snažit se dál bodovat, to je jediné, co my můžeme dělat teď, že to je jedno vítězství pouze, sice hezký, ale dál pracovat musíme. A hned v neděli tedy jedete do Liberce a co udělat tedy pro to, aby zastala nějaká série teď lepších výsledků? Pokračovat v tvrdý práci a udržovat pokyny, které si říkáme, to je asi to, co můžeme dělat.